Od 8. století našeho letopočtu vyplouvaly ze Skandinávie lodě plné nelítostných válečinků, kteří děsili celou Evropu. Kromě bojování, drancování a rabování, ale uměli i obchodovat, objevovat a vládnout. Sami si říkali vikingové, ale ostatní je nazývali různými jinými slovy, třeba normané. Šlo o severní Germány, kteří se usadili na pobřeží dnešního Norska, na jihu Švédska a v Dánsku. Žili v samostatných kmenech v menších vesničkách a nikdy se nespojili v nějaký jednotný stát. V každém kmeni fungovala jasná hierarchie. V čele stál většinou volený král, pod ním bohatí jarlové, potom běžní rolníci, řemeslníci a bojovníci a nejhůř na tom byli váleční zajatci, kteří museli pracovat jako otroci. Všichni svobodní muži se scházeli na radách zvaných Thing, kde se řešili spory, soudili zločiny vymýšleli zákony a odehrávali různé rituály. A vikinské ženy byly taky relativně svobodné, měly třeba právo si stěžovat, když je někdo obtěžoval. Vikingové byli především bojovníci a nájezdníci. Do svých železných mečů rly nápisy runovým písmem, protože věřili, že má magickou moc. Používali také válečné sekery, dýky, kopí a typické kulaté štíty s bodlem uprostřed. Když se řekne viking, Spousta z nás si představí přilbu s rohy, ale žádná taková se nikdy nenašla. Kromě zbraní uměli vikingové vyrábět bronzové a stříbrné šperky a zpracovávat kůže. Se svými výrobky obchodovali, lovili ryby a chovali dobytek. Jenom zemědělství se v té chladné Skandinávii moc nedařilo. Velkou motivací k boji byla vikingům jejich víra. Kdo zemřel stářím, dostal se do podsvětí zvaného Hel, zatímco všichni, kteří padli v boji, skončili ve Valhale, tedy v jakémsi ráji, kde na ně čekali krásné valkýry v čele s bohyní krásy a lásky Frejou a taky bůh války a moudrosti Odin, nejdůležitější z vikinských bohů. Všichni asi znají jeho syna Tóra, boha hromu a spravedlnosti v ruce s kladivem. A Freja měla ještě bratra Frejra, což byl zase bůh úrody. A teď se konečně můžeme podívat na všechny ty výpravy, vpády a nájezdy. V 8. století totiž vikingy přestalo bavit, že ve Skandinávii nejde nic vypěstovat, že už tam není co dobývat a že je tam tak nějak přelidněno a tak neustále zdokonalovali své lodě, aby se mohli plavit čím dál tím dál. Bálečním lodím se říkalo drakary, protože měli napřídi dračí hlavu, ale mnohem praktičtější byly dlouhé štíhlé langskipy. Měřili klidně přes 40 metrů, mohli plout po moři i v mělkých řekách, dobře se s nimi couvalo a manévrovalo, a případně se daly i táhnout po souši. Na obchodování a kolonizování se zase používali nákladní knary. Ale kam tedy pluli? Ti švédští vikingové to měli kousek do Kijevské Rusy, kde se jim říkalo Variagové. A tak spolu obchodovali, Variagové pomáhali ruským Slovanům bránit hranice před nepřáteli, postupně se mísili a nakonec se z jednoho rodu Variagů stala panovnická dynastie, která v Kijevské Rusy vládla stovky let. Podle legendy se v roce 862 posadil na trůn v Novgorodu viking jménem Rurik a podle něj se té dynastii říká Rurikovci. Vládu si udržela až do konce 16. století. Oblíbeným cílem vikingských nájezdů byly bezbrané kláštery plné pokladů na pobřeží britských ostrovů a nizozemí. Prvním vyplněným klášterem byl v roce 793 Lindisfarne. Nižší vikingi přirovnávali k ďáblům a možná i proto se rozšířila představa o přilbách s rohy. V Anglii se jim říkalo dánové, přestože nešlo jen o ty dánské, ale i ty z Norska. Usadili se hlavně v západním Skotsku, v jižním Irsku a taky na východě Anglie, kde v 9. a 10. století ovládli území zvané Danelaw. Anglosaským králům se nedařilo vikingy zahnat. Ethelred II. jim za musel platit stříbrem, ale roku 1002 ho to přestalo bavit a tak nařídil, aby byly všichni dánové povražděni. Moc to nepomohlo. Pár let na to se Knutovi Velikému podařilo částečně sjednotit vikinskou Anglii, Norsko, Dánsko i kus Švédska do tzv. Severské říše, ale po jeho smrti se tahle říše zase rozpadla a na anglický trůn se na chvíli vrátili anglosasové. Mezitím, asi v půlce 9. století, se někteří z vikingů přeplavili k severním břehům Francie, kde jim pro změnu říkali normané. Zkoušeli plout proti proudu různých řek, a například po Séně se dostali až do Paříže. A protože se jim severní Francie moc líbila, otravovali západofranského krále Karla III. tak dlouho, až jim ji dal. V roce 911 podepsal normandský náčelník Rolo s Karlem smlouvu, podle níž se mohli vikingové usadit na území pojmenovaném podle nich Normandie. Vzdálený rolu v potomek Vilém dobyvatel vtrhl v roce 1066 zpátky do Anglie a tak tam chvíli znovu vládli Normané ale vikingové dopluli ještě mnohem dál a zapsali se do dějin v půlce Evropy. Dostali se do středozemního moře, podnikali nájezdy na různá místa v dnešním Španělsku, bojovali proti Arabům na Sicílii, pod vedením Roberta Guiscarda dobili kus Jižní Itálie a pomáhali odtamtud papežovi a obchodovali i s Araby. Z Kieva zase po se doputovali i do Černého moře a do Konstantinopole, kde zřejmě dělali osobní stráž byzantskému císaři. Ale to pořád není všechno. Kolem roku 800 se norští vikingové dostali na Fajerské ostrovy a koncem 9. století na Island. Na jedné farmě tam žil i jistý Erik Rudý. Ten se jednou pohádal se sousedem a nakonec mu zabil dva syny, za což byl vyhoštěn z Islandu. Problém byl v tom, že se nemohl vrátit do Norska, protože jeho otec se taky kdysi zapletl do vraždy a tak mu nezbylo než se spolehnout na vyprávění o útesech, kde na západě a vydat se tímto směrem. Nejspíš v roce 982 dorazil do Grónska a na jižní špičce tohoto ostrova našel místo, kde se mohl usadit. Aby se nalákal i další osadníky, říkal objevenému ostrovu Zelená země. A proto se dnes Grónsko anglicky jmenuje Greenland a Island Iceland, přestože trefnější by to bylo naopak. No a Erikův syn Leif Erikson se na přelomu tisíciletí vypravil ještě dál, podél kanadských ostrovů až na Newfoundland, který nazval Vinland. Čili země vína nebo země pastvin. Stal se tak pravděpodobně prvním Evropanem v Americe, skoro 500 let před Kolumbem. Možná se Vikingové vypravili ještě jižněji, ale o tom už nemáme žádné důkazy. Naopak se zdá, že tyhle osady v Americe moc dlouho nevydržely. Takže to by bylo asi všechno k Vikingům. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát palec nahoru. Sledujte nás na Instagramu a uvidíme se zase někdy příště u nějakého dalšího videa. Zatím čau čau.